Moc si nevím, že jediný, kdo tady někoho táhá, tak jsem já tebe. No, a čekám na vyjádření. No jako vyjádření není, ale protože to je čistá lež. Aha. Come on, mrač, ty pusta. Chceš přestat dýchat, vole. Tak já nevím, jak to funguje, to je tma. Jeden, tak je vám. Kurva, piče. Zabíhal. Is. Haru, prdele, vypadně, já jsem se zjel. Bylo tě dvala. Ježiši. To jde. Asi, prosím, má jedno. Je venku, je venku, je venku. Upis, upis. A fakt jedno. Nice. Určitě neměl jedno, ale dal jsem mu dosadost. To je překvěru. Nemůžeš ještě nemít čem pát. Můžeš resovat. Jako jsou kiksy, vole, imagine být za strany brokez, vole. Ale to je... Ajajaj. Ty píče, jedno má jedno. Takhle to dopadá, že mi dokrade shotgunu crack. No tak, kladivo nemám, vole. Další tým. Už jsem za finish, tak si můžeš. No za chvíli až. Kde je, nevíš? Já jsem zabil už to dva. Všichni dá. Tak co je vela? Zabil jsme po toho bušta. Jo, tady. A tě chybí jeden, či? Dva chybí. Jsem modrou Thunder. Ne, mě kdo za ten skar! U mě. Dáte. Ještě debil slabý. Ty jsi mu nic nedal, kámo! Nedal, protože se schovává za rohem a dal mi jako půl písa. Další tým. No, kurva, jsem zahodil shotgunu. Já jsem úplně hovné, já tady skápu, kámo. 180. Full piece. Mrahy, co fajtíš solo, by the way. Per se, pojď sem. Máš jednu nějaká? Je tady help, no, prosím. Já mám mrahy. Teď můžu. No, já už jsem jednou vymrdal. Dobrý, já jdu nahoru, ale... Jebat. 140. Ale postát ten pak černý za 140. Ty bigy, neber mi. Piston jeden? Dělám jeden. Ten tady byl low, viď? Tak to byl velký piston. No, možná, vole. Byl dobrý trade, pane červený. Červeně. Jako červeněk tady zrobil na mě jedet a dostal a mi dal nula. Jako byl to piston ranče, vole, protože jsem jí dal ADS, no. Vole, heavy shotgun, no. Víš, jo, prostě. Jo, červený. To je nevidět vůbec. Rab. To je oči, vole. Vole, hodně ještě nevím, že tady jsou naše edity. Ty smrde za strany. Panko. Ty jsi lucky bastard, Buzbende, jak jim když zabije, to jsou úplně požralci, ne? Zabijeme, protože mám fucking aimbot, kýmu. Ne, já mám 180, prostě to je. Cože, kolik? Jo, jo, protože to nejde. Fuck, jo, solo life. Já solo life. Zlatý skár. Jaký kár má. Já jsem dostal ten bus. Kdo jsem ten bus, když to odhodí, když vole vylezí, to jsem. Zavolně rezon. Tak to vole... No to včera bude radši tomu, ne? No prý, ale jako to tomu to nám tvrdil, no. Jak takový poštel, ale tam by někoho zabil. Tak jako říkal, že nedělal editko, se jenom čekal, ale...
tak. Ne! 50 tak si? Tam nejsem. Aha. Trošku přelít možná. Ne! Máš ho? Jo. Já jsem vložd. Tak to no, nejde úplně to pro mě. Právě se to špíče pro mě. Ty čuráku, kámo. Jo, takže buď len vyžere 5 kilů, tak to v pohodě, ale když se tady vyžere jeden, tak to je to problém. Kde byl ten reboot? Haló? Ještě na káčku, vole. Nevím, kde byl reboot. Ale všichni ho někak vyskonáš. Na Rčku. 900. Samozřejmě dalejme HT, vole. 90. Kamo. Dobrý, rozmítal mrtka. Jsem se kempy na mé launch pad. To je pane. Na. Ale co pak to dostal, vole? Kde je? Vračil tebe krak, tak korej. Já vím, jumpujeme na hlavu. Má jedno, vole. Jsem tam zrovna, ale. A ten, co měl jedno, tak už možná zemřel. Tak. To pozvedne, nebo jsem dal za 20 boletů do White a byl mrtvý. Jo, jak teda se jedná, vole. To tvoje práce. A já vím, že ty máš kele tam tím, že vydíráš. Jo, se tam to obával, vypuzí. Ne, cože? Ty co? To. Počkej, tohle právě řekl, vole, Twitch affiliate person. To řekl. Twitch partner, buďman. Ale tady zase byl animace, které někdo měl, která se neměl být. Mě posouvá na první příčku tady, ale. Tak kurva, letěl bych šel W. Tam jsou. Já jako to chystu tamhle. Jako já jsem pro ta větší sousta. Tak to jste se posrali, že jdete tam, ne? Co mě to? Na... Pět pět, už bude se napět. Aj, dobrý. Ty ho tady není? Aha. Tak to byla dobrý soustavala. Taková se tady pro jednoho, hele, já se jdu pro jednoho ověřeného. No to si tady... pouze... Ne, kamo, ty čuráku. Je tam ranče! Ne, 45 bajků. Ty darce, ty je kuzura. Týpek nám všem tady pojebal prdel, ale tady máš jeden i teammatea. Aha, 42 nestačí. Kam od toho? Kam od toho? Jak mohl spadnout na tamto stranu, mi řekni. No on to má tím, ale že jste mu nic hrali, to je celý můj kill prostě. Měl tady 50 vedlo. Já to jsem dál. A ten bych měl jedno hápko. Píče, já jsem bůh. Měl jedno hápko, co tady děláš od ruky. Man Fortnite. Man Fortnite, vole, zpátky v akci. Ne, kámo. Jito. No, tak co, prdel? Ne. Já mám mě v klidu, vole. Vítej si ten tvůj zobáček, vole. Kámo, kouty v klidu, ne, ty čuráku. To nevěděl, že to je problém, takové chování. To no, takové chování není problém, záleží, co se pojde do toho. Jako já jsem pan Heavy Shotgunny, já bydej, tam byli týpci, vole, to je poprvý, takže tam pořád celou podle mě. Tam nejsou určitě. No, teď se tam dostavili schody. Tak? Jo. Ale já už tam... NEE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 E
Já jsem vyhrál, ale to bylo. Ano, tady samozřejmě nás stavět, jo. Ale to jako moje přístroj není ovšem, když mám opět kilo vy ne ve dva. Kurva!